Čau lidi, mé jméno je Elko TV a já vás zdravím u mého dalšího videa. A dneska je to taková informačka zase a je to takovej, jak bych to měl říct, to video už jsem jednou natáčel, je to prostě druhý díl a je to, jak jste si mohli všimnout, mám nový účes, jo, padám pak kretén a když si to nagelu, tak to není tak špatný, ne? Co myslíte? Lepší je to, jak jsem byl úplně zarostlý, úplně jako, jak nějaký tyhle ezop. Tak je to podle mě lepší takhle. Určitě nejdu nebo nějakého častlina, aby se tam vypsali, ale mě se to tak líbí teda víc. A chtěl bych vidět zase vaše reakci a zatím dalšího videa. Čusák!